Tématem dnešní přednášky je Erich Ludendorff, který byl druhým takovým mužem dvojice, známé dvojice Hindenburg-Ludendorff. Říkám druhým, ale v podstatě myslím prvním, protože skutečným mozkem této dvojice byl právě Ludendorff. Hindenburg byl pruský junker, symbol císařského Německa, zatímco Ludendorff byl člověkem, který se narodil ve středních vrstvách, to znamená, byla to v podstatě ta měšťanská vrstva, střední vrstva, byly to ty nové vrstvy, které se draly nahoru, nicméně samozřejmě ta junkerská vrstva se nerada smiřovala s tím, že tam pronikají nové vrstvy obyvatelstva, nicméně druhá německá říše znamenala to, že na jedné straně byla velice konzervativní, to znamená samozřejmě junkeři byli upřednostňováni před všemi ostatními, nicméně se tam objevuje prostor liberalismu pro nové vrstvy, ať se to týkalo obchodu, průmyslu, ať se to týkalo umění, ale samozřejmě se to týkalo i armády. A právě Ludendorff stělesňuje jakoby přísun nebo přistoupení těchto nových vrstev, těchto nových středních vrstev do pruské a později německé armády. V tomto smyslu jednoznačně už německé armády, protože je samozřejmě mnohem mladší než Hindenburg. Hindenburg byl symbol. Ludendorff byl vykonavatel, mozek. Ten to vymyslel, ten to vykonal, zatímco ten pouze reprezentoval Hindenburg. Takže Ludendorff představoval ty nové dravé vrstvy, které se vrhly do budování druhé říše. A druhá říše byla samozřejmě postavena především na těchto lidech, protože ta stará pruská elita samozřejmě reprezentovala druhou říši. Nicméně tím dělným lidem, těmi, kdo vlastně opravdu vytvářeli ty skutečné hodnoty té druhé říše, to byli lidé typu Ludendorffa. A Ludendorff jednoznačně stělesňoval tu novou tendenci v té německé sjednocené armádě, kde bylo potřeba přísun právě těchto lidí a tyto lidé samozřejmě šli do popředí. Stal se příslušníkem elitního generálního štábu. Být příslušníkem německého generálního štábu, to bylo samozřejmě obrovský sen všech důstojníků, protože tam se vlastně realizovaly všechny jejich sny, protože to byl exkluzivní, velice elitní klub těch nejlepších důstojníků. Samozřejmě ta elitnost byla cítit téměř ve všem a Ludendorff chtěl být součástí okruhu těchto lidí. Nicméně jeho názory byly někdy až příliš radikální, až příliš novátorské, až příliš jiné, než se samozřejmě v té době nosilo. Takže ještě před vypuknutím první světové války byl odejít z generálního štábu znovu k jednotkám. A tím bylo jaksi naznačeno to, že jeho myšlení příliš předběhlo dobu. To znamená, bylo příliš novátorské. Samozřejmě i ten německý generální štáb tyto novátorské myšlenky, pokud byly příliš výrazné, neměl rád. A Ludendorff bez pochyby patřil mezi ty nejprogresivnější německé důstojníky, nejlepší mozky. A není jistě náhoda, že jeho nejoblíbenější disciplínou už na vojenské škole byla matematika, že v ní vynikal a že to byl opravdu geniální mozek, který dokázal veškeré varianty prokalkulovat a v těch variantách samozřejmě řešit situaci. Když vypukla první světová válka, tak vlastně nastává taková hvězdná chvíle pro Ludendorffa tím, že vlastně našel tu společnou osobu nebo tu dvojici s Hindenburgem, protože vlastně pro oba to bylo štěstí. Kdyby byl sám o sobě Hindenburg, tak by nikdy žádnou bitvu nevyhrál. Kdyby byl sám o sobě Ludendorff, tak by ho k žádné bitvě nepustili. Zkrátka bylo nutno toto spojenectví toho starého Německa a nového Německa. A de facto se dá říci, že ta druhá německá říše, která se demonstrovala zejména pak v první světové válce, byla syntézou starého s novým, to znamená Ludendorff, Hindenburg. Ludendorff pracující, Hindenburg reprezentující. Tak to bylo postaveno vlastně ve všech dalších oblastech a oni vytvořili de facto model, který pak mohl být napodoben ve všech dalších oblastech toho veřejného života Německa. Vítězství nad Ruskem nebo nad ruskými vojsky ve východním Prusku byl obrovský fenomén.
Byl to fenomén, který zase vymyslel Ludendorff, protože on dovedl prokalkulovat ruské armády, on dovedl spolupracovat s lidmi, kteří zachytili ruské radiové depeše, on dovedl vyhodnocovat veškeré informace a on hlavně dovedl vymyslet plán bitvy, která byla vítězná. U Tannenbergu německá armáda zvítězila díky genialitě Ludendorffa. To je třeba vnímat jednoznačně. A Wilhelm II., německý císař, si toho byl plně vědom a jednoznačně vsadil na tuto dvojici a podporoval jak Hindenburga, tak Ludendorffa, protože věděl, že jedině tato dvojice je schopna vyhrát německou válku. Takové byly aspoň naděje. Samozřejmě jim se dařilo na východě, tam se jim podařilo všechno zrealizovat. Nicméně na západě ta situace byla mnohem vážnější a nikdo nebyl schopen prorazit na západní frontě. A proto tato dvojice byla delegována do Berlína. Hindenburg se stal náčelníkem generálního štábu, ale stínovým náčelníkem generálního štábu samozřejmě ve funkci, že má na starosti de facto logistiku, proviant, všechny ty věci, zabezpečit vlastně výzbroj a výstroj pro armádu, má Ludendorff. Nicméně Ludendorff ve skutečnosti toho náčelníka generálního štábu německé armády dělal. To znamená, vše nutné k tomu, aby německá armáda mohla bojovat, bylo zabezpečeno díky Ludendorffovi. A Ludendorffovi můžeme také přiřknout další myšlenku totální války. 1916 jednoznačně myšlenka totální války, které pak samozřejmě rozvíjel ještě v období poválečném, kdy stále hovořil o tom, že Německo mohlo vyhrát jedině tehdy, když totálně mobilizovalo veškeré své ekonomické zdroje, to znamená veškerou výrobu, zemědělství, veškerou pracovní sílu, veškeré zdroje, která ta země nabízela, s tím, že samozřejmě on vnímal, že veškeré zdroje pro německý průmysl, německé zemědělství jsou na východě, proto on chtěl vždycky porazit Rusko, exploatovat Rusko, vytvořit si z ní kolonii, de facto kolonizovat Krym, Ukrajinu a udělat si z ní kolonie, které budou plnit všechny přání německého průmyslu a zemědělství. Takové byly představy Ludendorffa. A v roce 1917, když se to de facto podařilo tím, že Rusko bylo vyřazeno z války díky bolševické revoluci, která konec konců byla sponzorovaná právě Berlínem a vymyslel to právě Ludendorff, který chtěl vlastně takto Rusko vyřadit, protože Rusko mohlo být vyřazeno jenom tím, že Lenin a jeho 30 spolupracovníků bylo propašováno ze Švýcarska zapečetěným vagonem přes Německo, byli vybaveni 5 miliony marek a dostávali další podpůrné prostředky k tomu, aby mohli realizovat svůj převrat, který samozřejmě totálně paralyzoval Rusko a vedl k tomu, že to Rusko bylo vyřazeno z první světové války a vedlo to k Brest-Litevskému míru. Takže to byl všechno Ludendorffův plán a všechny ty územní zábory Ukrajiny a dalších území na východě byly zase plánem Ludendorffa, protože on chtěl exploatovat všechno nerostné bohatství Ukrajiny, on chtěl vyvést veškeré strojní zařízení a on chtěl použít všechno pro zbrojní výrobu Německa a chtěl tím pádem vyhrát první světovou válku. Samozřejmě to, že se tam vraceli ti váleční zajatci, ovšem nešlo to všechno tak, jak si představovali, protože tam byli naši legionáři, kteří ty statisíce dalších zajatců nepustili do Německa. A to mělo takový zásadní význam z toho hlediska, že právě tito vojáci pak nejvíce chyběli v roce 1918, kdy vlastně Ludendorff všechno vsadil na jednu kartu, buď všechno nebo nic. Ta jarní ofenziva roku 1918 byla jednoznačně o tom, že Ludendorff chtěl vyhrát válku totální mobilizací veškerých zdrojů, novou progresivní taktikou a že německá armáda všechno nasadí právě na západě. V podstatě vytvořili diktátorskou dvojici, to byla diktatura, prostě Hindenburg, Ludendorff vytvořili diktaturu, ale faktickým diktátorem se stal Ludendorff, protože on de facto vládl prostřednictvím Hindenburga, který byl pouze tou postavou, kterou bylo potřeba vystavit jako symbol toho silného vítězného Německa. Ta Ludendorffova ofenziva byla zpočátku úspěšná, to, že tam mobilizoval veškeré zdroje, bylo úspěšné. Nicméně později se ukázalo, že ta německá armáda už je totálně vyčerpaná. Ty zdroje zápolí jsou také vyčerpány a hlavně do Evropy začaly přicházet 10 000 a později 100 000 Američanů. To znamená, Amerika vstoupila do války a to, že Američané vstoupili do války, znamenalo to, že
Na západní frontě došlo obrovské mobilizaci všech zase zdrojů dohody, to znamená Francie zase mobilizovala všechny ještě zdroje, které jí zbyly, Britská říše to samé, no a přichází ti čerství Američané, kteří nebyli opotřebováváni tou první světovou válkou, byli čerství, byl tam jejich generál Pershing, který zařídil vše potřebné a tito Američané pochopitelně byli tou rezervou, kterou ti spojenci měli a Ludendorff de facto vyčerpal všechny své rezervy. Ty rezervy byly totálně vyčerpané a přestože byl teoretikem i praktikem totální války, kdy se snažil vyškrábat všechny rezervy, tak nakonec se ukázalo jako chybné to, že vyhlásil tu neomezenou ponorkovou válku, protože neomezená ponorková válka znamenalo to, že ty Spojené státy americké vstoupily do války. Samozřejmě potopení Lusitánie je problematickou záležitostí. Němci zcela jednoznačně říkali, že tudy neplujte, protože tam jsou naše ponorky a my vám nebudeme tolerovat to, že tam na ten parník dáváte vojenskou výzbroj a výstroj. Nicméně samozřejmě Američané chtěli nějakým způsobem do té první světové války vstoupit a to se jim pochopitelně podařilo, takže ta neomezená ponorková válka nakonec vedla k tomu, že Američané do války vstoupili. Nicméně, když do té války vstoupit chcete, tak do ní vždycky nějakým způsobem vstoupíte a udělalo by se to nějakým jiným způsobem, takže Ludendorffovi úplně nemůžeme tady přišknout jakousi vinu, že za to může. Jistě byl přívržencem totální války. Dá se říci, že jednoznačně se snažil o to, aby ti Američané byli co možná nejvíce zatlačeni do pozadí, nicméně on nakonec ty Američany vyprovokoval k tomu, že ještě více zintenzivnili své úsilí vstoupit do války, vstoupili a samozřejmě ty americké posily byly rozhodující. A to byl vlastně konec, protože ta Amerika tam vrhla příliš mnoho sil, příliš mnoho zdrojů a Hindenburg s Ludendorffem, tedy zejména Ludendorff, už neměl kde brát. Prostě nebylo kde brát, dokonce byl na hranici nervového zhroucení, dokonce někteří hovořili, že vyhledával psychiatra, někteří, že chtěl spáchat sebevraždu, byl prostě nervově zhroucený a nakonec to vedlo k tomu, že v určitý okamžik svému vrchnímu veliteli Vilémovi II. Přes samozřejmě svého šéfa, kterým byl Hindenburg, tlumočil, že je potřeba odstoupit. Císař to nakonec udělal, odstoupit, že mu třeba jednat o příměří, to se samozřejmě také jednalo, nicméně ne on, stejně jako Hindenburg, Ludendorff odstoupil, oni přece s tou válkou neměli nic společného, oni nemohli za to, že prostě byla prohraná, za to mohla dýka dozad, takže tam byla samozřejmě ta už ta legenda dýka dozad, vražená dozad, to znamená všichni ti židé, všichni ti socialisté, všichni ti civilisté v zápolí, všichni ti liberálové, všichni ti to způsobili to, že Německo prohrálo válku. V žádném případě za to nemohl německý generální štáb, v žádném případě za to nemohl Ludendorff ani Hindenburg. Tyhle lidé byli čistí a oni táhli za jeden provaz, protože chtěli udělat všechno proto, aby se distancovali od prohrané války a to se jim do značné míry podařilo, takže ta legenda dýka vražená dozad byla samozřejmě pak velmi silná po válce a nejvíc ji využil Adolf Hitler, který se svým mladým nacistickým hnutím velice výrazně právě těžil z této legendy a z toho, že samozřejmě německá armáda neprohrála válku, ale byla zrazena, hademně zrazena civilisty zápolí, kteří vyjednávali příměří s jejimi úhlavními nepřáteli a tím německá říše prohrála válku a císař musel abdikovat. Tak to bylo vnímáno. A proto se tady vytváří koalice Ludendorff s Hitlerem v roce 1923. Ano, Ludendorff jako symbol vojenského genia, který de facto skoro vyhrál válku, akorát mu to někdo zkazil, zkazili mu to ti domácí zrádci, samozřejmě zejména židé, a v tomto smyslu se jednoznačně setkal s Adolfem Hitlerem. Ludendorff byl antisemita, byl radikální nacionalista, byl velkým konzervativcem, ale ne jako Hindenburg, byl prostě velmi radikální a v tomto smyslu se jednoznačně setkává s Adolfem Hitlerem, takže v roce 1923 mohou společně být v jednom šiku pro puč, mnichovský pivní puč, kdy se snažili zmocnit bavorské vlády. Nicméně tady se prokázal mnohem statečnější Ludendorff, protože když se ozvala střelba policie, tak jako jediný stále pokračoval v cestě, zatímco nacisté tam se plazili po zemi, i Hitler se plazil po zemi a obával se toho, že bude zasažen, pak ztratil nervy, chtěl spáchat sebevraždu, byl totálně dezorientován,
totálně měl pocit, že bude zlikvidován, zatímco Ludendorff zcela jednoznačně hrdě šel a pak se nechal hrdě soudit, samozřejmě s tím, že byl osvobozen, protože nikdo si nedovolil odsoudit válečného hrdiny, jakým byl Ludendorff a člověka, který de facto stál v čele druhé říše. Adolf Hitler se hájil sám a nakonec se mu podařilo vlastně de facto být odsouzen na velice krátkou dobu a pro dobré chování byl nakonec dříve propuštěn. Nicméně tady se rozcházejí ty cesty Adolfa Hitlera a Ludendorffa. Každý kráčí po své vlastní cestě. Řekl bych, že Ludendorff byl sice velmi výrazným nacionalistou, antisemitou, nicméně nacionální socialismus už byl pro něho příliš výrazným, příliš radikálním požadavkem, tak daleko jít nechtěl a navíc možná osoba Adolfa Hitlera mu připadala příliš radikální, příliš nebezpečná a příliš se rozcházející s tím dědictvím druhé říše. Takže v tomto smyslu se dá jednoznačně konstatovat, že také šlo o to, kdo bude vůdce a Ludendorff si myslel, že se stane tím vůdcem. Samozřejmě vůdcem chtěl být i Adolf Hitler a nebylo místo pro tolik vůdců, takže v tomto smyslu se jejich cesty musely rozejít. Není jistě náhodou, že v roce 1925 kandidoval na prezidenta i Ludendorff, stejně jako Hindenburg. Nicméně tady se jasně ukázalo, že on byl v pozadí, Ludendorff byl v pozadí, on byl mozkem, ale nebyl symbolem, zatímco Hindenburg byl symbolem a lidé volí symboly. Takže tento symbol byl nakonec vítězně zvolen, vyhrál Hindenburg, zatímco Ludendorff dostal něco kolem 400 tisíc hlasů, takže to byl velký propadák, byl to obrovský neúspěch a jsem přesvědčen o tom, že ty jejich cesty už někdy na konci té první války, po skončení první světové války se de facto rozcházejí a ty nůžky se mezi nimi stále více rozevírají. Samozřejmě tím pivním pučem, ale pak zejména tou volbou prezidentskou v roce 1925 už je každý po své vlastní linii, po své vlastní straně. Ludendorff se pak snažil ještě samozřejmě více realizovat po tom neúspěchu právě v Mnichově, spíše vsadil potom na politickou práci, to znamená stát se takovým jakýmsi idolem nacionalistů, měl tu tendenci, měl to přání, měl tu tužbu. Nicméně ta situace v polovině 20. let v Německu už pak byla stabilizovaná, takže on se sice stal se jakousi ikonou té krajní pravice, nicméně nacistů nikoli, protože nacisté mohli mít pouze jednoho. A v případě pivního puče, ano, byl tam Ludendorff, toho potřebovali, ale chtěli ho zase jenom jako symbol. Skutečným vůdcem se měl stát Adolf Hitler a tohle Ludendorff velice dobře pochopil a proto se ty cesty jednoznačně rozešly a Ludendorff i Adolf Hitler šli svojí vlastní cestou. Konec konců Adolf Hitler se dostal do vězení, když to Ludendorff mohl dále pokračovat ve své politické práci. A samozřejmě také pokračoval, protože ta politická práce neskončila tou neúspěšnou volbou na prezidenta, kterou samozřejmě zkusil a on jako jednoznačně pochopil, že tady není cesta k úspěchu, prostě není cesta k tomu, že by se mohl stát prezidentem a proto volil jinou variantu, stal se poslancem za ultrapravicovou stranu, ale rozhodně to nebyla nacionálně socialistická dělnická strana Německa. Tady jednoznačně řekl, že nikoli. On chtěl jít svojí vlastní cestou, nechtěl být nástrojem Adolfa Hitlera, chtěl se sám realizovat svou vlastní politickou drahou. Nicméně tady nebyl příliš úspěšný, stal se sice poslancem, nicméně byl jedním z řady poslanců a nestal se tím vůdcem, kterým se toužil stát. To se mu nepodařilo. A protože Hindenburg byl prezident a nacisté v té době samozřejmě ještě nebyli tak slavní, protože v polovině 20. let prožívali spíše takovou vnitřní krizi díky tomu, že Hitler nebyl přítomen, tak ta strana se de facto rozložila. Nicméně Ludendorff se s nacisty vnitřně jednoznačně rozešel. A co se týče těch dalších 30. let do jeho smrti, tak tam už byl jednoznačně odmítavý a v roce 1934 napsal zcela odmítavý dopis v roce 1933 napsal dopis, kde vlastně reagoval na to, že Hindenburg jmenoval Adolfa Hitlera říšským kancléřem.
a zcela jednoznačně viděl, že to bude peklo pro Německo, že to je největší pohroma, že to nejhorší rozhodnutí, které Hindenburg udělal, a že ho hluboce lituje a že tím pohrdá tím, jak se takhle zachoval. A jeho vnitřní rozejítí se s nacismem bylo ještě výraznější a nechtěl se s Adolfem Hitlerem ani sejít. Nicméně, když zemřel, tak samozřejmě k němu zase před jeho smrtí přichází Adolf Hitler, který dává najevo, že i Ludendorff je tím symbolem, který by ráda nacistická strana využila, a samozřejmě ten jeho režim Třetí říše se snaží jakoby navazovat na to dědictví Hindenburga a Ludendorffa a jednoznačně ukázat, že celá německá společnost má být totálně mobilizována, totálně řízena a veškeré zdroje mají být dány pro válku. Paradoxně se tím ovšem neřídil, protože německá armáda nebyla plně mobilizována na totální výrobu a na totální počty. Už v roce 1941, když napadl Sovětský svaz, tak na podzim dokonce rozpouští celou řadu divizí, protože má pocit, že válka je brzy vyhrána. S tím by Ludendorff jistě nesouhlasil, protože Ludendorff veškeré zdroje země chtěl dát na totální válku a v tomto smyslu pokračovatelem myšlení Ludendorffa byl mnohem více Josef Stalin než Adolf Hitler, protože sovětská ekonomika jela na totální výrobu již před začátkem druhé světové války a veškeré zdroje byly mobilizovány, všechny ženy byly zaměstnány a samozřejmě ten zbrojní průmysl jel na plné obrátky a veškeré lidské i materiální zdroje šly pouze pro válečné účely a ne jako v Německu, kde šly i pro spotřební věci, spotřební průmysl a pochopitelně tam bylo příliš radovánek a bylo tam příliš věcí, které se neshodovaly s tou totální výrobou, s totálním nasazením a s tou totální válkou, tak jak si ji Ludendorff představoval. Nejbližší jeho představa mohl být v Německu Goebbels, který volal po totální válce mnohem dříve a samozřejmě byl nadšen potom, když jeho slova se naplňovaly po porážce u Stalingradu a zejména v roce 1944 po neúspěšném pokusu o atentát na Adolfa Hitlera, kdy byly mobilizovány veškeré zdroje Německa pro vedení války, ale to už bylo samozřejmě pozdě, protože Německo bylo odsouzeno jednoznačně k porážce. Děkuji vám za pozornost.